Minule jsme si zabydleli v tomhletom krásném baráčku za 70 tisíc. No dobře, ten baráček nestál 70 tisíc, spíš to bylo tohle, co stálo 70 tisíc. A ano, vím, že to tady vypadá hrozně, nemám tady žádný nábytek ani nic, ale to uděláme příště. Dneska chci tady zapsat pár času. Vlastně on, tenhle ten papírek je zbytečný, čekej. Tady tenhle ten papírek potřebujeme. A my musíme porazit všechny tyhle ty tři časy, abychom dostali součástky na to závodní auto, který, jestli se nepletu, jsme objevili v téhle tý garáži. Je to tak. První věc, kterou chci udělat, je drag race. To by mělo být snad nejjednodušší. Abych to zjednodušil, tak musíme dostat čas nižší než 10 sekund. O, zařadit a jdem. Hajout! Ježiš, to bylo tak extrémně pomalý. Sakra. No dobrý. To zvládnem, no tak. 9,63. To nebylo ani těžký, kámo. Jo, tam to ignorujte. A když kliknu na to... Oh! Tak tady jsou nějaký controls a dveře a takové věci. Já si to nechám tady. Uděláme to pak všechno najednou, protože to bude hustý. Další závod, který chci, je ovál. Ten by asi mohl být druhý nejjednodušší. Hajout a jedem. Ok, to je na checkpointy. Cháp. Jedem. Kolik tady je kol? To taky. To mi taky mohl někdo říct. O, pomalu. Chill, tam je zeď. Do tý nechcem. Do tý nechcem, dobrý. Sakra, kéž bych aspoň uměl řídit. Oh, to je všechno? Oh, počkej. Aha, to si můžu zrušit kdykoliv chci. Já prostě musím teď udělat nějaký kolo hodně rychle. Ok, 17, to je lepší. To je o 3 sekundy lepší. Co když to je jednodušší, než jsem čekal? Ten drag race mi taky ne... Aha, já to porazil o 2 sekundy. No ale no tak, já se tak snažil. No ale aspoň si ta snaha vyplatila, mám další součástky. A jediné, co nám zbývá, je závodní dráha. Pod 51 sekund, tak buď je ta dráha hodně dlouhá, anebo nám dají až příliš moc času. Tak to mě zajímá, jaká bude trať. To mě zajímá, jak těžký to bude. Doufám, že to nebude tak těžký, tak ou, počkej tady. A, jo, au, to fajn, tak jo, to je hodně, to je, tam musím hodně zpomalit. O, počkej, to je taky zatáčka, fajn, ou, ale tohle, to jsem ani nemusel zpomalovat tolik. O, ale tady budu muset, Tady budu muset, kámo, jak to jedu. Jedu jak maniak. Sakra. A zpátky na trať. Ano tak. Přímo do finiše. Zapnul bych turbo, ale na to ne... Oh, 62 sekund. Tak to zkusíme trošku rychlejš. Tak. Na, a, tak to je vajzl. A přímo do finiše s... 60 sekund. Potřebujeme to o 9 sekund rychlejc. Takže... Jo, ještě se máme kde zlepšit. Sakra to. Já jsem příšerný. Jsem fakt příšerný. To není možný. Tak, tady už nemusíme nějak moc extra zpomalovat. Teda aspoň myslím. Tady to... Jo, tady to rozsekám. Ne, doslova, jako ty zatáčky je naprosto... Jo, dobrý. Ne, není dobrý. Já jedu strašně hrozně. Tady se pá, tady trošku pomalej. Ou, oh, nádhera, to bylo krásný. To bylo krásný, no tak. Aspoň 55 třeba. A nebo 49! Hustý! Dej mi tu poslední součástku, ty kráso, kola. Co na to dáme první? Třeba kola, ono to je asi je... Pardon? No, to nevadí, to budem ignorovat. To má dvoje turba! Vlastně, on v tom je i motor. Vždyť to je skoro funkční, nebo na co je tady, no, tak to nevím, to byly dveře a... Jo, možná volant a takový věci, to je taky celkem důležitý. A samozřejmě, jako poslední, body kit. Grip for days, tak to má otvírací dveře? Fere, ok. Jsem třeba nečekal. Dobrý, nevím, proč to neoznačí sedačku, ale, ježiš, to je trošku děsivý. Našel jsem klíček, parkovací brzdu musím asi vypnout. V tom není benzín, v tom možná není benzín, sakra, počkej. No dobrý, teď už se to konečně aspoň rozjede.
Překvapivě potichý, má to světla? Jestli mačkám správně, tak to světla nemá. Já nebudu si dávat nějakou určitou trať. Já se chci prostě projet, sakra, já s tím neumím řadit, to je zase úplně nový auto. Ani nepotřebuju brzdit, ty brzdy ani nepotřebuje, to je hustý. Tak jo, pomalejš, dobrý ty kraso. A víš co, bych si tu trať mohl zkusit udělat. A jout, a jedeme na to. Furt nevím, jak se s tím řadí, takže prostě řadím úplně náhodně teď upřímně. Oh. A jede, ty krás, to jede fakt hezky. Jo, já jedu trať, na to jsem zapomněl málem. OK. Pohodě. Na to si zvyknem. No, ale to zatáčení. Ta věc, že nemůžu brzdit při zatáčení, to je strašně těžký se na to zvyknout. Dobrý, no to není dobrý, já jedu fakt příšerně. Já na tohleto auto nejsem zvyklý. Finální rovinka to podle mě žádný rekordový čas nedá. A nebo taky jo? Ze stojatýho začátku? A ještě k tomu s mým řízením? Tak to počkej, to chci dát to. Začátek s rozjezdem. To není vůbec špatný na to, že s tím autem vůbec neumím. A já jsem to, chcíplo mi to. Já to potřebuju nabarvit vlastně. To potřebuje barvičku? Kolik to má převodu? Jenom 5, jo? Tak to bude mít celkem nízký rychlost. Jida, no bude to mít celkem nízkou rychlost, když to bude ve vzduchu. Hustý! Tak to už není tak hustý. Ale chvilku to bylo hustý. Jacke, si podívej se, co mám za auto. Normande, ty se taky podívej. Ach bože, to je přece normální, že tady v mém městě jezdí závodní auto, ne? Jsem přemýšlel, že na to použiju prostě obyčejnou červenou. Já vím, že mám jednu doma v garáži, ale tam už se mi nechce jít a to je hustý. Já můžu i ty kola nabarvit, ale ty nechci červený. To už by bylo divný. To je hustý, víš co, já nemám tu plechovku jak přenést, tak si ji vezmi. A s tímhletím krásným závodním autem nám už oficiálně zbývá jenom jedno poslední auto v téhletý hře, který postavíme v příští epizodě, vlastně ono je tam. A vy to ještě neví. Jo, já... Tím, jak natáčím tyhle ty epizody, tak se takovýhle věci stávají. Že v minulý epizodě vidíte věci z budoucí epizody, to je detail. Tohle je taky z budoucí epizody. Sakra, já už nevím ani co dělám. To v tom případě znamená, že nám zbývá ještě dvě auta. Tam to ignorujte, to objevíme v příští epizodě. A tu buginu tu objevíme v popříští epizodě. Pro boha, já jsem fakt skvělý youtuber.